Pojďte, už jdeme. What? Pane bože, kde to jsem? Poslední, co si pamatuju, tak byl nějaký výbuch a teďka jsem zase ve vězení. A proč tady červená barva? Ahoj, Trospy! Hestrengu, zase ty. Trospy, pojď se mnou. OK, Hestrengu, what? Kde to jsme? A nikde se nezdržuj, rychle. A proč jsou tady další vězni? Really? Tě nemusí zajímat, pojď za mnou. OK, teda, OK. Trospy, byl si obviněn ze všech zločinů, které jsi spáchal. Z jakých zločinů? Já jsem nic neudělal. Trospy, spáchal si ty nejhorší zločiny na světě. Jedl si pizzu Havaj. Ty si nekrmil Arnošta, protože už byl mrtvej, ale Ty měl jsi si ho zabil. To je úplně jedno, nenosil si mu na hrob krmení, Trospy. Ty byl mrtvý, Hestrengu, co to říkáš, ale... What? To vůbec nevadí, udělal si ty nejhorší zločiny. Zavřel si se sám do bedrock vězení, což nemůžeš udělat. Ty jsi mě to zavřel. Alligátora ke snídani. A proto tě budu muset odsoudit k smrti, Trospy. Už já jsem nic neudělal. Prosím, Hestrengu, dej mi ještě jednu šanci, poslední. Dostaneš druhou šanci, ale nebude to zadarmo. Budeš muset zabít mé 3 nejnebezpečnější zabijáky na světě a taky musíš mít 300 000 odběratelů do konce roku, jinak si budeš muset oholit hlavu dohola. Počkej, ale to nedám, Hestrengu, že já mám tak krásný černý vlasy, co bys neudělal? Máš smůlu, Trospy, tak jsem to řekl a tak se taky stane. OK, Trospy, projdi tím tunelem a to, co tě bude čekat, nebude vůbec hezký. OK, ne, že by se mi zrovna chtělo, ale jinou možnost asi nemám. Dario, slyšíš mě? Pane bože, Hestrengu, co jsi jim udělal? OK, já raději jdu. What? Kde to jsem? Už zase? OK, jsme na nějaké plošině, tady je les a je za mnou něco. Jo, tady je Becky, Darius a Play. Kamarádi, můžete mi pomoct s Hestrengem, nebo co tady děláte? Tobě a pomoc Trospy, My ti pomůžeme do hrobu, brácho. Do hrobu? Máme celkou tě zabít, jako, takže tak, tě hele. zabili. Počkej, co? What? OK, jdeme na to, pojďte, pojďte. Hoši, proč to děláte? Hitu. Já vím, že nemáme úplně nejlepší vztahy, ale nemusíte mě přece zabíjet, ne? Tady to nám nařídil náš pán, Hestreng. Váš pán? Kdo je váš pán? Do něj, nenech to utéct. Play, prosím, nech mě. Play, my jsme měli tak dobrý vztah. Utíká nám, já ti boostuju, Petře, boostuju Já tě. si nemůžu, Hestreng, pojďte, už jdeme. Pane bože, Pojď, rychle. tref mě. Na, pojď. Pacha, utíká, skáče. Ježišmarja. Zlomil jsem si nohu. Play, dám ty diamanty, cokoliv, Já nemůžu to Pojď, Becky, Hestreng. rychle, Co je tohle? Pane, že tady je nějaký tlačítko, tak já to zmáčknu. TNTčka, what? Pojďte na něj, hoši, jdem do něj. Vidíte tu plošinu.